Co, jde se dneska projet? Asi pojedeme. Kolik na je takové? Květy, dáme benzín, bum. A co, chytne? Ty kráso, čím to bude? Dáš, podívám se. Ukáž. Ne, svíčku. Nevím. Já nevím. Radši to dám do servisu. Tak jo, jdem ty zaparkovat. Asi pojedeš tady s nějakým známým do servisu. Tak co? Dneska se projet? Ty už jsi taky dědeček. A dneska tě nebudu znát. Nechci žít to zjistíme, jdem do garáže. To zjistíme, za 5 minut už tě velmi zpátky za 5 minut. To kladí. Pořád, to je každý týden svíčka kladívko, pořád dokola. Ale ještě mi nechceš ani na stojánek. Víš, že to tady je do kopečka a mohlo to být lehčí. No, tak příště trošku lepší. Bum, bum, bum. A cupánek je. A jedeme.